Čahoj, mé jméno je Charlie Nákovsky, tohle je pořád Games Over a já vás vítám u dalšího let's play na hru Praha magická. Jinak v angličtině se to jmenuje Alchemy Mysteries, Prague Legends. Nevím, proč se zase zakoktávám, nevadí. Tak jo, máme tady nějaký možnosti, nová hra, hlavola mi nastavení, tvůrci a konec. No, konec určitě dávat nebudeme, dáme si nová hra. A nechám méně předmětů ve scénáři, chce skliknout předmět. Já se nechám tu snadnou, ať to prostě probíhá jednoduše, ať vy z toho máte nějaký prožitek, ať tady na mě nekoukáte půl hodiny, jak jenom hraju, anebo se nad tím přemýšlím. Tak jo, nějaký napínavý video. Konečně jsem tu. Je tak zvláštní být v Praze. Celý můj dosavadní život se odehrával v sirotčinci a moje minulost je tajemství, které jsem zatím nerozluštila. Třeba mi tahle cesta pomůže odhalit něco o mé rodině, nebo dokonce někoho najít. Kdo je ten tajemný příbuzný, který mi zanechal takové dědictví? No, ale jo, dáme si průvodce. Strana 138, not found. Není to kouzelný. Ahoj, já jsem Eva. Přijela jsem zdaleka kvůli tomu dědictví. Pan Schwarz... Schwarzenberg. Ahoj, Evo. Já jsem Anna, asistentka pana Schwarzenberga. Ráda tě poznávám. Bohužel celou záležitost s tebou můžu probrat až později. Zatím si udělej pohodlí. Tvoje zavazadla jsou nahoře. Popravdě o to bohatství mi ani tolik nejde. Spíš jsem doufala, že se dozvím něco o svém původu. Pan Schwarzenberg byl asi vzdálený příbuzný. Evo, zatím byste si měla trošku odpočinout. Určitě jste unavená a já si musím na chvíli odběhnout. Nebojte se, až se vrátím, tak vám zodpovím všechny otázky. Takže můj příbuzný byl Schwarzenberg, tak to jsem v těžkým balíku. Dobrý, už nepustá. Jak bych teď mohla odpočívat? Celý život jsem doufala, že se dozvím něco o své rodině. Třeba tu někde budou nějaké důležité dokumenty ohledně mé rodiny. No, tak to jdeme tady prohledat. Můj starý kufr je příliš velký. Chtěla bych si koupit nějaký praktičtější. Super not found. What the fuck? Ale nějaký drak 358. Pamatujte si to. Zase not found. Úplně kouzelný. Super, tady se mi to píše. Nice. Takhle z toho jdu pryč. Super. Skříň je zamčená, třeba má klíč Anna. Nebo bych se mohla zatím porozhlednout tady v pokoji. Super, tak se kouknem. Jasný. Tak co tady máme? Na mapě vidíte, kde právě jste a kam můžete pokračovat. Kliknutím na ikonu se můžete rychle přemístit na jiné místo. No super. Takže tohle bude úplně totální hovadina, protože se budu muset vracet do tolika zase věcí. Ne, já tohle nenávidím. Na tomhle nočním stolku chybí ornament. Kousek sládačky, fajn. Paraplíčko, no dešníček, OK. Ještě něco, sponka, nice. Ještě něco tady můžu ukrást? Ne, kromě ornamentu už tady je všechno, jak má být. Najděte všechny věci ze seznamu. Předměty vyobrazené modře potřebují ještě dokončit. Předměty vyobrazené šedě jsou někde skryty. Pokud klikněte na nápovědu, uvidíte nad danými předměty náčrtek potřebných předmětů.
Například, abyste získali celý disk, budete muset odejít z dané scény, najít v místnosti úlomek disku a přiložit ji k rozbitému disku. To si děláte prdel. Pokud v inventáři už máte předmět potřebný k dokončení scény se skrytými předměty, můžete odejít kliknutím na tlačítko V v pravém horním rohu. Klikněte pro pokračování. Inventář. Nemám tu součástku. Nemůžu dokončit disk. Super. Zatím zkusíme to, co bychom mohli. Tak co tady máme? ESO, list, sluchátka, klubko. Klubko jsem tady někde viděl dokonce. Nebo jsem mi zase něco vzal. O, to tak bývá. Sponka, to je tady. To asi bude nápověda. To je bomba, jak mi to ukazuje Notfound. Tak jo, co tady máme dál? ESO, klubko. Tady je klubko. Kočka. To není ona, jo. Tady je ESO. Kočka, říkáš. Tady je čičina. Jú. Sluchátka. To je nabíječka, to je fleška. To je fan, tady jsou sluchátka. List. Jako ze stromu, jo. Oh, la la. Ten je tady. USB disk, aha, tak ten jsem měl taky najít. Super, a teďka potřebujeme ten celý disk. V rohu. Říkali, že tam bude... Bčko. Úlomek disku, pokud v inventáři už máte předmět, ne. Abyste získali odejít z dané scény, najít minulý... Přeskočit. V pravém horním... Jo, aha, tak to ne. Já potřebuji nějak odejít. Pane bože. Pusťte mě pryč. Nemám část disku. S tímhle si hra nepočítala, co? Prostě nemám, chci pryč. Vyhoďte mě někdo. Jo, takhle, no hurá. Tak jo, jdeme hledat. Nikde nic. O, satanistická knížka, to je napínavý čtení. A to teďka zrovna nechci. Tyhle dva kufry musely patřit předchozím oby... Aha. Tyhle dva kufry musely patřit předchozí obyvatelce tohoto pokoje. Aha, já jsem to zase zapomněl. 358. 358. 35. Je to tam. Goddammit. Hej, dej tu pracku pryč. Co jsi s tím diskem udělal? By the way, jestli se mi to za začátku nezdálo, tak... Co jsem tak mohl vidět, tak... Vlastně oni tam něco dělali s tím golemem. Což je zajímavý. Vlastně golem by měl fungovat až po tom, co tam vložíš jem. Jestli se nepletu. A ten týpek jenom zamával prackou a bylo hotovo. Celkem zajímavý. Ten duch se asi schoval za tím panelem. K jeho odstranění a prozkoumání, co za ním budu potřebovat nějaký ostrý předmět. Nemám něco? Nemám. Hej, duchu. To v téhle hře mě budou strašně hodně duchové asi. A teď mi to ten duch vypálí, ne, to CDčko. Super, nepotřebuji žádný přehrávač, to přehraju na prstu. Good job. Co ty jsi zač? Ty chceš malá holka, už máš šedivý vlasy. A proč jste tam dvě? A každá má jiný oblečení, to se mi nezdá. To byl Aragorn, ne? Z Pána prstenu. Nevadí. Tím Achime potřebuje ještě dvě ze tří. Jo, a sponku už mám. To je bomba. Ten ornament furt žádný nemám.
Zámek ve dveřích je asi zaseklý. Jednou jsem v televizi viděla, jak někdo odemkl zámek s ponkou do vlasů. Jdem to zkusit. Vypíchnu ti oko, grázle. Tak ne, no. Ty vole, jak prd. Jak když horkým nožem zajedete do másla, tak jsem to odevřel. Na podničku. Anna ví určitě něco o mé rodině. A zatím, co je venku, tak se prozhlednu po hale. OK, jdeme na to. Na téhle police chybí některé knížky. Kleště. A já křičím, ještě. Hlasy zná mě, bič a kleště. Jednu šanci, dej mi ještě. A kniha, super. Co máme tady? Ano, ta dívka zjistila, co jí čeká a utekla. Jdeme jí hledat, musíme jí rozhodně najít a taky chci ten sem. Chci ten sem? Tvůj Karel. Kdo je asi ta dívka? V tomhle domě se děje něco podivného. Ne, fakt, jako už jsme viděli asi 5 duchů, ale... Never mind. To s tím celkem vytasá brzo, jakože se tady děje něco divného. Ultra divného. Zábradlí bývá často doplněno různými ozdobnými kuličkami. Tebe jsem viděl. S těma obrazama asi nic dělat nebudu, co? Je škoda, že o tom ani nemluví. To je Amos. Já bych dal ruku do ohně za to, že to je Amos. A nechci se strapňovat, takže budu říkat, že ne. Tak jo. Tady máme zase nějakou záhadíčku. O, tak příště. Počkat, co jsem to tady viděl? Tříčka, zbývá ještě jedna. Aha. Ještě jsou taky pozorní, že? Tyhle zas nějaký duši. Kdo vypustil ducha ven? Kdo? Vypadá to, že budeme potřebovat ještě jednu kouli, abychom ten zámek rozbili. Oh yeah. Kdo vypustil ducha ven? Kdo? Další knížka, oh yeah. Tenhle starý gramofon vypadá, jako by to byl už celá staletí. Kdo ví, jestli funguje? 100% bude muset fungovat, ti říkám. Tak jo, vrátíme knížky. Knížka 10, šup tam s ní. Knížka 4. Oh yeah. Další maska. Maska z drohy, maska. Využiju toho, že Anna pryč a porozhlednu se podobně. Třeba najdu nějakou důležitou informaci o panu Schwanzenbergovi a přijdu na to, kde se tu vzal ten duch. Tak to budeme muset pohnout, holčička, protože už mě docházejí nápady. Ne, nejsem ve svém pokoji, že ne. Tyhle dva kufry musel patřit předchozí obyvatelce tohoto pokoje. My víme, ale... Takže něco dole. Joha, už to vidím. Já raz, dva. Co se stane na to, když jsem? Oči je. To je ta poslední koule, že jo? Čas kládačky. Šup tam s ní. Tak jo, teď by mě pokyny. Zaplňte řadu nebo sloupce kuličkami stejné barvy a oni zmizí. Nesmíte zůstat ani jedna kulička. OK. Tak to by možná mohlo jít. Tak, potřebuju tu zelenou. Tak jo, červený budeme asi šoupat semhle.
Tak. Kuličky jsou pryč. Teď si půjdeme pro ty červený. Tak. Jo, Tyrkisova. Ty budeme dávat sem, to je dobrý nápad. Jo. Já už se mám zazmatkovat. Jo, to uděláme, dobrý, už jsem málem podělal. Tak. No. Takhle. Žlutý budu dávat asi semhle dolů. Přesně takhle. No. Zbyla mi kulička. Jo. Good job, guys. To dokázali jsme to. Ty vole, to je celkem drsný. Takovýhle zámek bych chtěl mít taky. OK, jdeme nahoru. Ukaž mi, co skrýváš. Teď se něco třpitilo. Ještěrka. Tady je. Hůl. Tady je. Ozubené kolečko, kapesník. Dýmka. Jak začalo řvát ta hudba, ne? Klídek. Potřebuju ozubené kolo. Ne, kolečko. Taky není kolečko, taky ne. Taky ne. Co můžu do prdele myslet tím kolečkem? U všech trpaslíků. Ozubené kolečko tady je taky, ale já potřebuji kolečko. Jaký kolečko? Šup, dej mi nápovědu. Jo, takovýhle kolečko. Aha. A teď by mě zajímalo, proč je tohleto šedivý. Protože to budu muset hledat jinde. Jaha, sorry. Jo, takhle, no. Hele, já. Tak jo, ozubené kolečko, kapesník, vývrtka a kompas. Já se, než se do toho vžiju a budu vědět přesně co a jak, tady funguje zase jiná hra, zase jiný pravidla. Dejte ruce ve mě pryč. Tak, co jsme dostali? Dostali jsme kolečko. Za skřínko by mohlo být něco důležitého, ale my máme kolečko. Kor. Já už mě to fakt štve, jak to strašně řve. Ty, neříkej, že se to vrátilo. Ta hra si prostě dělá, co chce. Další knížka, zbývá mi už jenom jedna o alchymii. To je ale úžasná knihovna. Každý bych se mohla přečíst všechny ty knihy. Ach jo. To nechceš. Starý obrázek s panoramatem Prahy. Rozhodně si chci pár knížek přečíst. Ne, nechceš. Starodávný globus, mapou souhvězdí. Ty bych si chtěla prohlédnout. Úplně jí slyším. Ale ne. Hele. Ten čuplík bude uřežděn jen po přidělání úchytky. Kterou my samozřejmě nemáme. Vypínač nefunguje, takže musím opravit to vedení. Oh. Tady chybí. Nice, to si tady jistě můžu točit, jak s pindourem furt dokola a nic z toho dobrýho nevznikne.
Čemu asi pan Schwarzenberg potřeboval takovou zvláštní váhu na... Zavážimi? Jo, se závažíme. Ach jo, já už bych měl jít spát. Jsou to knihy o alchymii, kouzlek, filozofii, historii. Možná byl pan Schwarzenberg jen sběratel, nebo zájemce o starodávné vědy. Nebo to byl, je taky ministr zahraničí, že jo? Kromě knih si pan Schwarzenberg v knihovně schovával také nějaké různé banky. A náhrobky, jo, baňky. A náhrobky z práška. Tak si říkám, jestli také neprováděl nějaké experimenty. No, možný to je. No a pryč, no, když jsem to říkal. Ty vole. Ochu. Hrozný, hrozný. Co jsme tam vůbec získali, kort? Jo, my jsme potřebovali vlastně něco špičatýho. A něco ostrýho, jestli se nepletu. Což by mohlo být tohle. Aha. Samý pavučiny. Vsadím se, že řekneš, že se toho nedotkne. Ty pavučiny, vsadím se. Podobnou tajnou skrýž jsem měl i v Syračinci. Schovával jsem si tam samé důležité věci. Musím něčím odstranit tu pavučinu a prohledat tuniku. Tuniku. No to je jedno. A prostě já to nešáhnem. Volejma rukama. Ještě, že máme prachovku. Strašně důležitý. Tak jo. Sněhová vločka. Tempera. To by mohlo být tohle. No jasně. Hergot, kam s tímhle? To je trsátko, ne? No, dobrý. To jsem ani nechtěl. Sněhová vločka. Motýlek. Je tohle motýlek? No, není. Jo, tak nic. Clown, to jsem viděl, tady je. Mrož a šperkovnice. Šperkovnice, to by mohlo být tady to červený, ale v tom jsou věci, to se mi nějak nezdá. Jestli jste slyšel takový turut, tak to se mě zapojilo zpátky myš. Se furt vypíná, to je hrozný. Co my potřebujeme? Jo, růžový králíček, šups a je růžový. Nice, teď potřebuji toho motýla. Kde pak ten motýl může být? Bych řekl, že tohle je šperkovnice. Motýlek. Aha. Šperkovnice. Olala. No jo. Ještě toho mrože. Když já ho nevidím. Tohle bude mrož. Jasný, origami, to je moje. Šperkovnice, super, našli jsme ji, máme ji. A co s ní? Co s tou šperkovnicí? No, na to se podíváme zase příště. Pokud se vám video líbilo, dávejte like, komentáře, odběr, navštěvujte moji facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa a u dalšího dílu. Čeeeeee!